Dále tam Michal Lešovský z B4 týmu, Radek Hrnčíř, domácí jezdec, pak tam nevidím tu cedulku, se mi to leskne, ale... Radek Hrnčíř, jsem říkal? 011 s 011 David Kudr a s dvojkou Lenka Koutná. Takže máme odstartováno s 0-1, Kuba Hladík, na druhé místě se tam protáhl Ondra Plaček, na třetí místě Julian Rajov a Tomáš Rubianský, za ním tam jede z B4 týmu Michal Lešovský, vnitřkem to tam bere Radek Hrnčíř, já jsem mluvám, proč jsem se přeřekl, ani si nejsi vědomý, Radek Milníček, samozřejmě to Radek Hrnčíř, Radek to tady teďka zkouší vnitřkem a zkouší to na tu trojku, ale Tomáš Rubianský to tam drží, ještě tam vlítl William Rajov a sporem z B4 týmu Michal Lešovský a už tu máme cílovku 0-1, Kuba Hladík 15, Ondra Plaček tady do šokpádu 0-7, Tomáš